No, co je lepší, Arone, týpku nebo chábře? Vážně. Musím se vybrat? Musíš si vybrat. Můžeš v případě říct, co je horší, jestli je to pro tebe jednodušší. Asi to týpku je horší, ale... To je... Ale jako... Upravdě jsem to čekal, úplně. Nebudu lát. Ani to... Jako ani jedno není úplně nějak, vole... Čekal jsem to týpku. Výherní. Trknu půl, vole, ender. Chtěl zahrát demonstrátor Daybreak Frontline. Jo, to je fan na DT. Čili tyhle tam Mare nemá dost tak špatný hlas. Já jsem F0 Arles Triklaš. To je sick. 380 PP. Imagine dostávat PP z Arlesovek.